pojď dopředu. Já tak rád sám. Zatancíš si se mnou? No jasně, to víš, že jo. Co umíš? Umím kroky z aerobiku. Musím si udržovat figuru. Odkud jsi? Jsem všude doma. Teď ale budu bydlet u tebe. Vystřel! Aktivuji zbraňové systémy. Zásah! To byla beda. A to jsem ani moc nemířil. Kupředu! Ale já jsem sice... Z dalekého vesmíru. Musí to být daleko, protože cesta trvala celou věčnost. Umíš zpívat? Samozřejmě. V soutěži o Digislavíka mě překonal jen robot Karel. Já tu šuhaj